Proč se jedlá soda a bílý ocet těší takové popularitě mezi přírodními uklidovými pomocníky? Protože jsou pravděpodobně nejvíce univerzálními čistícími prostředky, které můžete mít doma. Navíc opravdu za super peníz. Jejich kombinace dokáže zázraky v kuchyni, koupelně, prádelně i jinde v domácnosti. Bílý ocet má odmašťovací schopnosti, je antibakteriální, takže povrchy dezinfikuje a kromě toho rozpouští i vodní kámen. Jedlá soda je zase schopna neutralizovat zápachy a díky svým abrazivním účinkům také odstraňovat skvrny různého původu, včetně připálení. Nečistoty stačí vždy jednoduše posypat jedlou sodou, postříkat bílým octem a nechat pár minut působit. Následně už jen povrch umýt vodou a těšit se z čistoty. Společně je můžete využít na cokoliv, od masnoty a připálených tuků na sporáku nebo v troubě, přes vodní kámen, plísně a jiné usazeniny na dřezu, ve vaně nebo na vodovodních bateriích, až po zanesené a ucpané trubky odpadu. Bílý ocet i jedlou sodu od české značky All Nature pro vás máme v několika variantách u nás, ve virtuálním regálu na econea.cz.